Hezký večer, dámy a pánové. U Expressu dnes vás vítá Jitka Sluková. No, pojďme na to. Policie prověřuje internetovou stránku ssman.cz, kterou její autoři označili za největší český internetový vyhlazovač. Obsahuje totiž fašistické symboly. Stránka se na internetu objevila právě v době oslav 56. výročí porážky fašismu a rozhoduje se o odškodnění nuceně nasazených za války. Na první pohled jsou to úplně stejné stránky, až na to, že Seznam.cz je plný informací a ssman.cz plný fašistických odkazů. Autoři ssmana tvrdí, že sice jde o černý humor, ale v rubrice cestování nabízejí výlety do Terezína, Osvětimi a Dachau. K prodeji jsou zuby, nehty, kostní moučka nebo kožená stínítka na lampy. Po vzděláváním jsou popravy studentů a v sekci zábava plynování, selekce a zastřelení na útěku. Pokud kliknete na odkaz, zda má Karel Gott milenku, objeví se obrázek Adolfa Hitlera. Naši uživatelé, zvláště kteří jsou na internetu teprve krátce, můžou být jako nějakým způsobem uvedení v omyl, protože víceméně design, který tam je použit, prakticky naprosto kopíruje design hlavní stránky www.seznam.cz. Policie už ví, že takový server existuje a kolegové, kteří se zabývají kriminalitou páchanou prostřednictvím a na síti internet, tuto stránku předali expertům kriminálního úřadu policejního prezidia. Ti teď musí rozhodnout, jestli autoři stránky spáchali trestný čin podpory a propagace fašismu a vypátrat je. Tady zatím jsou miliony mrtvých. To prostě není humor, to je neúcta a musím říct, že to je odporný. Šéfové Seznamu jsou podle svých slov bezmocní. Fašistickou stránku totiž může zablokovat pouze její správce, a to buď sám, nebo až mu to nařídí soud. Pro Express dnes